Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 44. 3. 31. 13. 61. 30. 32. 26. 4. 25. 56. 22. 80. 40. 14. 29. 73. 1. 69. A číslo 55. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 7, 8, 6, 7 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.